Takže ahoj, já vás vítám u dalšího mého videa a dneska jsem si pro vás připravila video, který jsem chtěla natočit strašně dlouhou dobu a hodně jste si o něj psali a to je vlastně nákup mých oblíbených potravin v různých obchodech. Dneska začnu mým nejoblíbenějším obchodem, co se týká zdravých potravin a to je drogerie DM. Já tam chodím skoro každý týden a fakt si ty věci tam nemůžu vynachválit. Nejenom, že jsou fakt kvalitní, ale jsou i chuťově výborní, takže doufám, že vám dneska přidám nějakou inspiraci, až půjdete do DMka nakupovat, tak po nějaký z těch zdravých potravin šáhnete, no a jdeme na to. Jako první vám dneska představím mlíka z DMka, protože já jsem zhruba před rokem začala pít kávu s rostlinným mlíkem, no a když jsem hledala nějakou tu alternativu za kravský mlíko, tak jsem narazila na Alpro, ale to je samozřejmě cenově hodně drahý a mně by se to opravdu nevyplatilo, protože jsem kafař a kávu piju několikrát denně. No a pak jsem v DMku narazila na ty jejich mlíka. Mají spousty druhů, ovesní, rýžový a sojový. Myslím si, že každý si tam přijde na svý a cenově to jedno mlíko vychází na nějakých 30 až 40 korun. Samozřejmě se to odráží na tom, jaký mlíko si vyberete. No a včera zrovna jsem tam objevila tady to barista. Určitě je super na to, když si třeba děláte doma latéčka, píšou tam, že z toho jde skvělá pěna. Až budu mít kávovar, tak to určitě vyzkouším. Ale teď jsem to vzala jenom na zkoušku, protože mě zajímalo, jak to chutná a je to úplně výborný, takže doporučuji všema 10. A určitě, jak dopijete rostlinný mlíko, tak se podívejte právě v DMku. Moje další oblíbenost jsou tady ty vegetariánské párečky. Já si je dávám do vajíček, nebo si s nima dělám lečo, což je moje oblíbený jednoduchý zdravý jídlo, který si dávám k večeři. No a tohle je úplně super náhrada za to, když nechcete jíst párky z masa. Já myslím, že tam mají nějaký 2-3 druhy, ale mě úplně nejvíc vyhovují tady. Já jsem naprostý milovník falafelu a když jsem objevila zhruba před půl rokem tady ten falafel v prášku, který jenom zalijete vodou, necháte odstát a pak osmažíte, tak jsem to prostě musela mít a teď si to kupu pravidelně a beru to jako takový rychlej oběd. Udělám si k tomu třeba pečený brambory nebo bramborovou kaši. A je to úplně výborný, takže taky můžu jedině doporučit. Tyhle různý těstíčka na placičky nebo kuličky, které jenom osmahnete a hodíte na talíř, tak to mají v různých variantách a mě teda osobně nejvíc chutná ten falafel, ale ani ty ostatní jsou špatní a rozhodně, když třeba hledáte nějakou rychlou inspiraci na jídlo, třeba do práce, do krabiček, tak tohle je úplně super varianta. Pokud hledáte nějakou fakt dobrou omáčku, která stačí ohřát a smíchat třeba s tofu, kuřecím masem nebo cizrnou, tak můžu všema 10 doporučit tuhle tu moji nejmilovanější curry. Opět super varianta, když třeba spěcháte, pouze to ohřejete, s něčím smícháte, můžete tam přidat jakoukoliv zeleninu, hodíte k tomu rýži, rýžový nudle a skvělý jídlo je na světě. Přiznám se, že po téhle polívce jsem včera v DMku šahla poprvé. Je to krémová polévka z červené čočky s meruňkou a kokosem. A já jsem největší milovník červené čočky a kokosu, takže na tu se hrozně těším. Já jsem o nich různé polívky už měla a fakt to stačí jenom ohřát, můžete přidat ještě něco dovnitř, dá se třeba k tomu kousek pečiva a hned máte zase rychlé jídlo. Určitě vám dám ve vlogu vidět, jak chutná a myslím si, že bude dobré jako všechno, co oni mají. Další dnešní tip na omáčku je tady ta omáčka rajčatová s grilovanými paprikovými lusky. Úplně ideální, když smícháte zase třeba s tofu, nebo s tempehem, nebo s kuřecím masem a hodíte to na špagety. Myslím si, že další varianta rychlého jídla, který je výborný a myslím si, že v tom DMku fakt mají ty omáčky vymazlený a ještě jsem se nestkla s nějakou, která by mi nechutnala. Takže pokud tam půjdete, tak určitě nějakou si vyberte a ochutnejte. Strašně ráda zařazuju do jídelníčku smetanový omáčky, protože je to jedno z mých nejoblíbenějších jídel. No a používám na ně právě smetany rostlinný z DMka. Teď to je sojová, ale mají ještě rýžovou a ovesnou a všechny tři jsou úplně skvělý. Zase je to daleko levnější varianta rostlinný smetany než třeba od Alpra, protože ta od Alpra vyjde třeba na 50 korun a za tuhle chtějí DMku asi 25-30. Kdo sledujete můj YouTube kanál už nějakou delší dobu, tak jistě víte, že já miluju tyhle dvě zdraví pomazánky z DMka. Tady to je paprika chili a tohle je s bylinkama. Jsou to veganské pomazánky. A musím se přiznat, že jsou to ty nejlepší zdravé pomazánky, jaký jsem kdy ochutnala. A věřím, že když si je koupíte v DMku, namažete si je na čerstvý pečivo, tak se mnou budete fakt jenom souhlasit. Tu chcete nějakou rostlinnou náhražku za paštiku,
tak můžu doporučit v DMku tyhle ty Patifu. Jsou to fakt úplně skvělý náhražky, že podle mě vegani se musí vždycky leknout, když to ochutná, že to je z masa. Já jsem tuhle tu gourmet ještě neměla, ale měla jsem nějakou hříbkovou, s hlívou, lahůdkovou. Já si ty názvy moc nepamatuju, ale vím, že každá z nich byla skvělá. Když už jsem vám ukazovala různé omáčky, tak vám ukážu jednu přílohu. A jsou to celozrnné špagety, které si dám právě k téhle rajčatový, já už se na to moc těším. No a co říct těstovinám? V DMku je ráda nakupuju, protože jsou tam skvělý, vždycky si udělám zásobu a špagety a celkově těstoviny patří k mým nejoblíbenějším přílohám. No a teď už se přesouváme k mý nejoblíbenější části a to je mlsání zdraví. A na to se mě hodně často ptáte a proto jsem si dneska pro vás připravila dva moje tipy. Jako první jsou tady ty krekry, který třeba můžete volit, pokud chcete u telky chroustat nějaký bramburky, tak můžete právě šáhnout na tady tu zdravější a trošku méně tučnější variantu. Jsou skvělý. Můžete si je dát i třeba právě k těm pomazánkám, ke svačině. Co se týká sladkostí, tak DMku mají obrovský výběr různých tyčinek a sušenek. No a zrovna včera jsem tam objevila teď tu nějakou novou podle mě a je to s oříškama a karamelem, vypadá úplně skvělá a vím, že bude výborná, protože všechny ty tyčinky mají úplně boží. Mají tam i spoustu proteinových tyčinek, takže pokud hledáte nějakou levnější variantu, určitě se tam mrkněte. No a to je pro dnešní video všechno, já doufám, že jsem vám přidala nějakou inspiraci na moje oblíbené zdraví potraviny a že třeba až pojedete do DMK, tak tam nebudete hledat co koupit a budete vědět po čem šáhnout. Dneska jsem vám ukázala všechny moje oblíbené zdraví potraviny z DMK, protože to bychom tady byli hrozně dlouhou dobu. Ale určitě natočím i nějaký další díl, kdybyste chtěli, takže pokud máte zájem, tak mě určitě podpořte lajkem, odběrem mýho kanálu a já se budu těšit zase příště. Ahoj!